No, potom jsme vlastně nedohráli jednu situaci, dostali jsme gól a evidentně nás to položilo, potom ty rychlí tři góly za 10 minut, to se málo kdy vidí, no, je to těžko hledat slova a potom už s tím bylo těžko něco dělat s tím zápasem, no. No, tak ten gól to byl pro nás takový dárek, dá se říct, ten zápas byl 0-0 a my z první střely na bránu, druhý poločas jsme dali gól. Myslím, do té doby jsme nic neměli, takže mělo nás to nakopnout a Teplice to nepoložilo. Prostě jak nám vyrovnali, tak cítili šanci a dotlačili to, šli za tím a od nás to byl dneska špatný výkon po všech stránkách. No, to asi ne, jako určitě, jako naopak jsem to někdy zažil, ale takhle si nevybavuju, že by tým, v kterém jsem hrál, dostal takhle rychle tři góly, ale bohužel, no, je to, říkám, ten výkon byl od nás špatný a vyvrcholilo to tady tou sedmiminutovkou, no. Tak my jsme ty góly, co jsme dostali, tak jsme vlastně zapříčinili vlastníma chybama, takže dalo se jim určitě předejít, nebyly to těžké situace, ale tak to prostě ve fotbale je a teď už se k tomu vrátí, je těžký prostě, jsme ten zápas nezvládli. Ne, nepřekvapili, tak oni hráli vlastně, jak říkáte, o hodně, mají málo bodů a tady ten zápas byl úplně stěžejní, my jsme to věděli, připravovali jsme se na to. Chtěli jsme tady ten zápas zvládnout, aby jsme si naopak my pomohli, ale nepovedlo se nám to vůbec, ten výkon nebyl dobrý, takže na to musíme rychle zapomenout nebo prostě zpamatovat se a předvést úplně jiný výkon za týden, protože takhle bychom neměli šanci uspět proti asi žádnému týmu. Podcenění určitě ne, jako ten zápas jsme si uvědomili, že je strašně důležitý a i když jsme ten začátek přežili nějaké šance, jich potom se dostaneme do vedení, je to prostě špatně, no. Teďka těžko říct, čím to bylo, ale můžeme si za to sami, takže to, co jsme si na tom hřišti vlastně napáchali, tak se musíme sami snažit dočinit, je to jenom naše chyba a za to nemůže trenér, nikdo jiný, ten výkon byl od hráčů nás prostě špatný.